Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dnešního druhého dílu s astroložkou a numeroložkou Věrou Šourkovou. Ahoj Věru, vítám tě. Ahoj Adrianko, zdravím tě, zdravím diváky. My jsme začali spolu tvořit jaro, léto, podzim, zima podle astroložky, jak to vidíš. A tak nám prosím tě pověz, jak vidíš léto. Asi pro nás bude teďka na začátku zajímavé datum letní slunovrat, jestli se nemýlím. Ano, Povídej. léto bude velmi zajímavé a intenzivní. Letní slunovrat je velice důležitý bod. Začíná 21. června. Je to z astrologického pohledu vstup slunce do znamení raka. A vlastně od této doby, jako když se zesiluje ještě celkově energie i energie přírody, takže je ideální pobývat co nejvíce v přírodě, nalaďovat se na ní. Vlastně letní slunovrat je takový svátek duchovního slunce, kdy slunce má obrovskou sílu, obrovskou energii, takže můžeme se venku v přírodě napojit na sluníčko, na jeho energii, cítit, jak nám vyloženě vlévá do těla teplo a energii. A tento bod, nebo tento okamžik je dobrý pro takový start nebo pro naplánování si nových věcí. Můžeme symbolicky během toho 21. června i jakože spálit nebo zbavit se věcí, kterých se chceme zbavit z toho uplynulého období. Třeba symbolicky použít oheň, zapálit si někde ohýnek v přírodě, samozřejmě bezpečně, aby nám z toho nevzniknul požár. A symbolicky spálit právě vše, co nás omezuje, co nás trápí, a naladit se na tu energii slunce, na takovou pohodu letní, vytvořit si v sobě vnitřní pohodu, vnitřní radost a naladit se na svoji duši, na svoje nitro. Protože celé to období, kdy prochází slunce znamením raka, což je měsíc, tak je obdobím, kdy se máme naladit právě na svoji duši. Nacítit si, co tato duše potřebuje, nacítit si to, kde a v čem se cítíme dobře a s kým se cítíme dobře. Je to i období, kdy vlastně můžeme zpracovat, pokud máme tedy nějaké nespracované záležitosti či traumata z dětství, z raného dětství, tak je můžeme vlastně zpracovávat po tuto dobu. Chceme se podívat ještě tak jako letmo na červen, jako na měsíc zvlášť. My jsme minule takhle jeli, ty jsi řekla astrologickou tak nějakou předpověď a numerologický význam. No, je to tak, že kdykoliv se může stát cokoliv. Je to potom v naší režii, co si uděláme s tím, co se nabízí. Ale každopádně tento čas nabízí možnost právě napojit se více na vlastní duši a tím svůj život zklidnit, zharmonizovat, uvědomit si vlastně, kde se cítíme dobře a v čem se cítíme dobře. Co ta naše duše potřebuje jako takovou výživu určitou. Co se týče června jako takového, právě do 21. června slunce prochází znamením blíženců, což je znamení komunikace, kontaktu s druhými, vyměňování si informací. Takže můžeme na tomto pracovat, na tomto tématu. Pomůže nám v tom i vládce blíženců, což je Merkur. Ten je do 13. června ve znamení Víka, takže tato oblast června se týká především řešení takových praktických věcí, materiálních věcí, určitého zajištění,
A od 13. června Merkur přechází přímo do svého znamení, kterému tedy vládne, do znamení blíženců. A tady ta komunikace už bude hezky rozpohybovaná. Pomůže tomu i to, že na začátku června, 3. června přímo, se Merkur obrací do přímého pohybu. Teď ho máme retrográdního, což spěje spíše komunikaci se sebou než s vnějším světem. Toho 3. se nám rozpohybovává dopředu a my můžeme začít více intenzivněji komunikovat s vnějším světem, s druhými lidmi. Můžeme poznávat nebo dopřávat si nové informace, nové poznatky, tyto poznatky vyměňovat s ostatními lidmi. Celkově v tom červnu má Merkur hezké aspekty podpůrné i od druhých planet, takže veselé se můžeme věnovat intelektuálním tématům, diskuzím, debatám. Třeba krásné datum je 20. června, těsně před slunovratem, kdy Merkur, pardon, má takový hezký podpůrný aspekt od Jupitera, čili pokud chceme něco vyřídit i na úřadech, co se týče podepisování nějakých smluv, tak třeba toho 20. června je vhodný den. Dále je v měsíci červnu Venuše, což je planeta lásky, planeta ženství, ve znamení býka do 23. června. Tomuto znamení Venuše vládne, čili je doma. Čili bychom se mohli věnovat my ženy sami sobě. Snažit se si něco příjemného do života přinést, sami sebe zkrášlit, naladit se na svoje ženství, na svoje emoce. Venuše trošičku schytává náročnější aspekty v červnu. 12. června se Venuše spojuje s Uranem, což může být jako vše v astrologii jak pozitivní, tak náročnější. Pozitivu to může znamenat to, že si můžeme, protože Uran je planeta změn a osvobození, takže můžeme se osvobodit od toho, co nás omezuje právě v oblasti ženství, vztahu k sobě sama jako k ženě, i v oblasti vztahů, partnerských vztahů. Takže tady můžeme určitou změnu zažít, případně ji aktivovat. Potom vlastně 23. června Venuše vstupuje do znamení blíženců a tady se bude cítit dobře, právě když bude s druhými komunikovat, když bude mít kolem sebe hodně lidí, vyměňovat si s nimi názory, co se týče partnerských vztahů, co jim pomáhá v tuto dobu obecně vztahům, je právě komunikace mezi partnery, otevřeně si promluvit o tom, o čem mají potřebu mluvit nebo o čem přemýšlí, případně co je trápí. Takže to je ideální na tento, nebo v tomto období. Dále vlastně Venuše ještě bude 18. června svírat aspekt napěťový, zase pro změnu napěťový a dynamický se Saturnem. Takže tady může kolem tohoto období může vyplavat z našeho podvědomí, mohou vyplavat různé strachy, které se týkají právě našich citů. Strach vyjádřit nějaký cit, strach z toho, že když vyjádřím nějaký cit, nebudu přijatá druhými. I to může být strach, takzvaně, že nejsme dostatečně milované, nebo že si nezasloužíme lásku, případně, že nejsme dostatečně atraktivní. Takže všechna tato témata uchopit, přijmout a pustit. Prostě jednou provždy opustit, protože je zbytečné se zbytečně trápit tím, že nejsem dostatečně, dejme tomu, atraktivní, protože svět je rozmanitý. Každý máme úplně jiný vkus, každému se líbí něco jiného. A když žena je spokojená sama se sebou, tak přirozeně vyzařuje krásu a přitahuje druhé pohlaví. Tak to se týká oblasti vztahů. Dále v měsíci červnu je Mars, který symbolizuje naši energii, naši pohybovou a pudovou energii.
Pohyb symbolizuje i takovou určitou odvahu, touhu něco dělat, touhu získávat. Mars v Beranu je doma, čili je velice silný, čili jsme naladěni na to něco aktivovat, něco rozjet, vybudovat si něco, v čem se budeme cítit dobře. Chceme prostě dosáhnout něčeho, po čem toužíme, někam se něco poznat nového a tak dále. Na začátku června, ještě 4. června, Saturn, což je těleso, které se pohybuje pomaleji než ostatní tělesa, je velmi důležité pro náš vývoj niterný i psychický, i duševní. Tedy. Se Saturn obrací do retrográdního, do zpětného pohybu a bude to někdy, tímto způsobem se bude pohybovat někdy do 23. října, tuším, že. Takže celé toto období bude o tom, abychom si tak nějak jako zpevnili nebo přehodnotili určité názory, zpevnili určitý postoj vůči něčemu, přijali větší zodpovědnost za svůj život, za svůj vlastní vývoj. Ono to tak hezky koresponduje i s tím sluncem ve znamení raka a ještě vlastně ve znamení raka je i Lilith. Takže tady se dostáváme do oblasti téma dětství a dospělost. Jo? Ten Saturn symbolizuje naši dospělost, rak symbolizuje i naše dětství. A nyní máme možnost vyzrát, vyspět, dospět celkově, případně v určité části našeho života. Je to o tom, že bychom měli přijmout zodpovědnost za svůj život a hlavně přijmout sebe sama jako autoritu ve svém životě. Že já jsem ta autorita, která má možnost řídit můj vlastní život, že já jsem ta autorita, na kterou se mohu spolehnout, tudíž, že se nemusím vyhledávat autority někde ve vnějším světě, nemusím vyhledávat nebo poslouchat názory autorit z vnějšího světa, což si myslím, že je pro každého důležité, aby se naučil spoléhat na sebe sama a důvěřovat si, což je základ. Celkově to téma léčení právě takzvaného dětství nebo trauma z dětství je podporováno už několik let a ještě bude Chironem, který se pohybuje skrze znamení Berana. Čili tady se otevírají určité vzpomínky z dětství, právě určitá zranění, která nyní je dobré prostě pustit a dozrát, aby se člověk skutečně mohl chovat zodpovědně, dospěle a samostatně, aby se nemusel neustále obracet na někoho, případně ptát se někoho, co má dělat, co si má myslet, ale důvěřoval tomu, co si myslí on sám, že to je v pořádku. Jestli se nemýlím, tak šestka je číslo lásky. Tento rok je v čísle 6. Tak jestli by se nám ještě řekla o šestce, tvoje informace, znalosti a tvůj pohled. Ano, červen je pod vládou čísla 6. Šestka je krásné číslo. Jak už jsi říkala, Adriánko, číslo 6 je číslem lásky, vztahů, krásy a tvořivosti. Takže červen přeje tomu, abychom rozvíjeli své vztahy, partnerské i mezilidské, abychom rozvíjeli především vztah k sobě sama a abychom milovali. Především sebe sama taky. A tím snáze budeme milovat druhé a budeme milovat v podstatě i celý svět. A tenhle svět potřebuje lásku, velké množství lásky. Takže ji můžeme krásně pěstovat. Pomůže nám právě rozvíjení i tvůrčí stránky osobnosti, takže najít si něco tvůrčího, hravého. Ještě co se týče června, tak důležitý vlastně bude úplně k červnu. Ten je 14. června.
a je to úplněk ve střelci. A tento úplněk je důležitý pro takový svým způsobem náš světonázor nebo životní filozofii. Tento úplněk je pod, nebo spojuje se v dynamickém aspektu s Neptunem, takže tady trošičku může být takové růžové brýle, že člověk může mít až příliš určitá přehnaná očekávání i třeba vůči něčemu, takže se to bude rovnat, bude se to harmonizovat, náš světonázor a životní filozofie bude procházet určitou proměnou. Důležité je napojit se nejenom během tohoto úplňku na svoji intuici a vlastně podle intuice jednat to, co nám ta intuice říká, tak se snažit podle toho jednat a nějakým způsobem si vytvořit určitý světonázor. No a potom 29. června je novoluní ve znamení raka. Toto novoluní se spojuje ještě s Lilith v raku, čili zase to bude velmi silné. Obecně raci tady začínají určité nové období a vlastně Lilith v nás, nebo z nás, Lilith v raku z nás vytahuje právě ty určité záležitosti z dětství a poukazuje na naše případné dětinské chování, což třeba může být nějaká touha, přehnaná touha být neustále středem pozornosti druhých, nebo touha, aby se o mne někdo staral, jako se rodič stará o dítě. Takže tady se zase dostáváme k tématu dětství, dospělost. Čili během tohoto novu se můžeme blíže podívat na svůj život a uvědomit si, jestli nemáme nějaké vzorce tohoto typu. Jestli nemáme nějaký ten vzorec, chci, aby se o mě někdo staral, protože nevím, si nevěřím, nejsem schopná a tak dál. Takže tady zase na těchto tématech bude možné pracovat a bude je možno opustit a v podstatě symbolicky začít znovu, protože každé novoluní přeje novým začátkem. Takže kdybychom červen shrnuli, bude přát lásce, sebelásce, všem vztahům. Kdo tam máme ještě nějaký vroubek, tak se na to zaměříme a budeme podporovaný, co nejvíc to půjde, jestli tomu správně tak jako rozumím. Velmi, velmi trefně řečeno. Máš tam nějaký doplněk k červnu, nebo se můžeme plynule přesunout do července? Tak, myslím, že se můžeme přesunout do měsíce července. Tady ještě nám bude putovat sluníčko přes znamení raka až do 22. června, takže můžeme dále pečovat o svoji duši, hýčkat svoje emoce, i ve vnějším světě si budovat svoje hnízdo, takzvané, protože rak je znamení domova. Takže během této doby můžeme zkrášlovat a vylepšovat právě svůj domov, místo, kde žijeme, abychom se v něm cítili skutečně doma, abychom se v něm cítili velice dobře a bezpečně. A potom 22. července slunce vstupuje do znamení lva a začíná taková ohnivější, akčnější nebo spíše hravější část léta. Lev je krásné, hravé a tvůrčí znamení, takže nyní nastává doba, kdy se máme věnovat svým vlastním tvůrčím a tvořivým silám, skutečně vzít život do svých rukou a tvořit ho jako tvůrci. Jinak, co se týče července, úplněk je v červenci 13. července a je to úplněk v Kozorohu. A tento úplněk nám harmonicky podporuje Uran, který vlastně je v konjunkci s dračí hlavou, což je, no, v červenci se dostává do konjunkce s dračí hlavou, což je velmi důležitý bod, o tom ještě něco řeknu dále. No a tento úplněk přeje především budování profesních plánů, profesních vizí. A také poukazuje na to, že by bylo dobré dát do rovnováhy pracovní a soukromý život, profesi a práci pěkně zharmonizovat.
Potom novoluní je 28. července, je to novoluní ve Lvu, tedy zase startují lvy něco nového. A toto novoluní je krásně podporováno Jupiterem ze znamení Berana, čili tady se můžeme v našich vizích a plánech rozmáchnout do šíře, do dály a vyloženě si naplánovat to, čeho chceme dosáhnout, přitáhnout si do života to, co nám bude dělat radost, čím budeme spokojení. Ten Jupiter poukazuje na to, že úspěch má v životě ten, kdo nestrácí víru a optimismus, což je velmi důležité, obzvláště v tomto čase. Takže je třeba dále udržet si optimismus, udržet si víru. Potom právě v tom červenci se nám setkává Uran s dračí hlavou, což je velice zajímavé a přiznám se, že úplně přesně se nedá odhadnout, co se bude dít, protože vždycky, když je ve hře Uran, tak se může stát cokoliv. Mohou tady být posuny, obrovské posuny, mohou se najednou aktivovat nebo přijít na světlo nové objevy, objevit se nové technologie, podpůrné pro nás. Je to změna prostě, změna, posun, energie, něco nečekaného. Tady je důležité vlastně napojit se i na vlastní uranské energie, čili na vlastní originalitu, na vlastní svobodu a otevřít se tomu, co přijde. Nebát se toho, otevřít se tomu. Tam přesná konjunkce nastává 26. července, ale vlastně bude to ovlivňovat celé léto, jak červenec, tak srpen. Takže léto může být skutečně pod taktovkou změn nečekaných. Otázka je, co bude dělat příroda, jaké bude počasí. Tady se nám trošku může něco rozpohybovat, tak uvidíme. Uvidíme, ale věřím, že když se už v tom červnu během slunovratu napojíme s láskou na planetu Zemi, dáme jí svoji podporu, dáme jí najevo svoji podporu, tak že vše ustojíme tak, jak potřebujeme, že vše ustojíme v pořádku a vlastně změny, které budou proudit, nové energie, které budou proudit na planetu Zemi, budou pro nás osvobozující a posunou nás obrovským způsobem kupředu. Pevně, pevně v to věřím. To jsi řekla krásně. Dovolím se takové malé intermezzo, protože spousta takových starých nauk nebo rituálů pracují s energií Zemi, že se na ní napojí a čerpají z ní energii. A teď mě tak hezky zahřálo u srdíčka, že ty jsi zmínila, že se na ní máme napojit a podpořit jí, což si myslím, že taky ráda ona uslyší a procítí a určitě nás pak nedá v nějakých katastrofách. Taky v to věřím, je to tak? No a ještě numerologicky, když se koukneme na červenec, tak červenec je pod vládou čísla 7. Sedmička je emocionální číslo a duchovní číslo. Takže během července můžeme pracovat vědomě s emocemi a především se svojí intuicí. Je to intuitivní číslo. Takže cokoliv, co nás v červenci potká, tak nás má dovést k určitému duchovnímu i duševnímu vývoji. Každá emoce, která vyplave na povrch, každou emoci je dobré přijmout a vlastně tím, že ji přijmeme, tak s ní budeme moct pracovat. Takže se pak posuneme dál. Opět je důležité nebo podpůrné během toho měsíce trávit co nejvíce času venku v přírodě, protože sedmička, číslo 7, nejlépe čerpá energii v přírodě a tak trošku o samotě. Čili čas od času je dobré se jaksi vyčlenit z davu a odejít si trošičku
do samoty, do lesa nebo k nějakému oblíbenému stromu a tam čerpat energii. Naučit se být spokojená či spokojený ve své vlastní společnosti. To je velmi důležité. To se pak odrazí i na nejenom partnerských, na kvalitě partnerských vztahů, ale i na kvalitě obecně mezilidských vztahů. Máš nějakou poznámku, Adrianko? Vůbec můžeme pokračovat dál. Super, super. Tak já se podívám, jestli tady ještě něco k červenci mám, co se tady opominula. Jo, tady, když jsme mluvili o vztazích, o lásce, tak 18. července Venuše, planeta lásky, vstupuje do znamení raka. A tady je období, které přeje zahnízďování, upevňování vztahu, tak jako vylaďování se na partnera či na partnerku. A je to téma i, nebo může se otevřít téma u mnohých lidí společného bydlení, případně téma založení rodiny, početí miminka a tak dále. Rak je znamení péče, čili důležitá je tady péče. A zase se dostáváme k sobě, péče o sebe sama. Když budeme se hezky starat o sebe sama, tak si dáme vše, co potřebujeme, budeme spokojení a pak budeme moc s klidem a v pohodě pečovat o druhé, aniž by nás to vyčerpávalo. Tak, to je tady tahle ta věc a myslím, že v červenci je to asi vše. Tak se vrhneme na srpen. Hurá na srpen. Tak do 23. srpna ještě slunce prochází ohnivým znamením lva, takže si budeme užívat léto se vším všudy, energii, sílu slunce, energii slunce. A 23. srpna slunce vstupuje do Panny a tady už nastává takovéto téma, už pomalu končí dovolená, pomalu budou končit prázdniny, takže taková ta svoboda, to hraní, nezávislost se nám jako když zavírá pomalu a otevírají se opět určité povinnosti, čili nástup do práce, příprava do školy a tak dále. Znamení Panny je znamení, které nás učí oddělit zrno od plev, čili oddělit to podstatné od toho nepodstatného. A učí nás léčit a čistit život. Takže vyloženě můžeme fyzicky čistit život, svůj prostor životní, svůj byt, prostor v práci a tak dále. A také můžeme si udělat vnitřní očistu, jak fyzickou, tak i psychickou. Čili oddělit, uvědomit si to, co již nepotřebuji, to, co mě příliš zatěžuje, co pro mě není podstatné, a tomu prostě přestat věnovat pozornost a zaměřit se opravdu pouze na to, co já vnímám, že je pro mě podstatné a důležité. Jinak v srpnu je úplně k 12. srpna a je to úplněk ve Vodnáři. Tento úplněk je ještě v napěťové kvadratuře, na pěťovém aspektu dynamickém na Uran, který vládne vodnáři a ten Uran ještě stále je v konjunkci s dračí hlavou. Čili to může být svým způsobem velice mimořádný úplněk. A vodnář je téma svoboda, originalita, je to vzdušné znamení, takže je to znamení, které ovládá náš intelekt. Takže tady můžeme skutečně výrazným způsobem zapracovat na případné přeměně, pokud potřebujeme přeměnit, způsobu myšlení, uvažování, přenastavit celkově mentální vzorce, aby k nám byly podpůrné, aby naše myšlenky nám pomáhaly, aby nás nezraňovaly, neděsily, ale aby nás naše myšlenky podporovaly. Je to v našich rukách. Náš způsob myšlení je čistě v našich rukách.
nic vnějšího a nikdo z vnějšku ho nemůže ovlivnit. Takže to je potřeba si uvědomit. Takže se napojíme opět na svoji intuici a to, co nám intuice poradí, tak začleníme právě do svých myšlenek nebo do svých plánů, mentálních plánů do budoucna. Jinak zřejmě během tohoto úplňku energie budou velice silné, a protože vodnář ovládá také centrální nervový systém, tak ten nervový systém může být enormně napjatý, takže je potřeba si co nejvíce uvolnit nervový systém, vědomě uvolňovat, relaxovat během tohoto období, aby jsme si nepřepálili trošku obvody. Novoluní je v srpnu 27. srpna, je to novoluní v Paně. Tento nov bude v dynamickém aspektu na Mars v blížencích, takže opět energie je hodně silná, je tam docela výrazné napětí, takže uvolňovat co nejvíce vědomě. A nov v Paně je novoluní, které přeje právě takovému rezumé a vlastně uvědomění si toho, co skutečně, čemu skutečně chci věnovat v budoucnu pozornost. Co ze svého života vypustím a co je pro mě podstatné, čemu se budu věnovat jak v soukromém, tak v pracovním životě. Je tady téma očisty, léčení, takže cokoliv, co potřebujeme léčit, zaměříme se na to, všechno očistíme, včetně sebe sama niterně. A Pana ovládá zažívání střeva, takže se zaměříme, vlastně můžeme se zaměřit na očistu střev. Je tady potřeba nějak ulevit svému zažívání, takže spíš najet na nějakou lehčí stravu, dobře stravitelnou. Jinak 11. srpna naše oblíbená planeta Venuše, planeta lásky a vztahů, vstupuje do ohnivého znamení Lva. Tady se bude Venuše cítit dobře, bude se cítit, nebo respektive by se měla cítit jako královna. Takže my ženy bychom mohly zapracovat na tomto aspektu ženství, vyloženě si uvědomit, že každá v sobě máme schopnost být královnou a trošičku na tom zapracovat. Zase opět se dostáváme k tomu sebevědomí, to je podstata všeho. Tím, když budeme zase opět sebevědomé nebo dobře si vědomi sebe sama, toho, co chceme, toho, co nechceme, když si budeme vědomi svých vlastních schopností a své krásy, tak to okolí to ocení, partneři to ocení a my budeme schopni zase podpořit ty druhé v tomto směru. Dále v srpnu planeta energie Mars 20. srpna vstupuje do znamení blíženců. Tady se Mars zrychluje, spousta energie, spousta plánů, možností. Energie může být až roztříštěná, takže se naučíme koncentrovat se na určitou věc. Naučíme se nejdřív dokončit jednu rozdělanou věc a pak začít druhou, protože když rozděláme víc věcí najednou, tak pak se nestihne takřka nic nebo neudělá se nic. Tak, no a z numerologického hlediska srpen je pod vládou čísla 8 a osmička je sice karmické číslo, ale je to číslo, které má obrovskou sílu, obrovskou dynamiku a má schopnost dostat náš život do rovnováhy, do harmonie. Čili během srpna můžeme dávat, vědomě dávat sebe sama do rovnováhy, do harmonie a můžeme harmonizovat všechny oblasti svého života. To, čeho je příliš nebo čemu jsme se věnovali příliš, trošičku od toho opustit. To, čemu jsme nevěnovali vůbec pozornost, tak se na to trošičku zaměřit a vyloženě zharmonizovat svůj život. Taky osmička je číslo, které díky němuž tedy sklízíme plody minulého úsilí, takže nyní by se nám mělo do života vracet to, do čeho jsme vložili energii
a měli bychom dosahovat určitých výsledků, i třeba materiálních, finančních, protože osmička je číslo, které umí vydělat peníze. Takže můžeme třeba naplánovat si i nějaký projekt, který nám pomůže trošku do života více hojnosti vnést. Ještě se tady podíváme. Aha, koukám, vynechala jsem Merkura, to je planeta komunikace, intelektu, myšlení. 4. srpna, pardon, Merkur vstupuje do Panny. Bude se zde cítit dobře, protože paně vládne. Tady budeme mít jasno v určitých myšlenkách, nebo uděláme si jasno v myšlenkách, názorech, budeme postupovat systematicky, analyticky, logicky. No a potom 26. srpna Merkur vstupuje do znamení Vah a tady už se dostáváme do oblasti, kdy více budeme hledat harmonii, krásu, kdy se opět více zaměříme na vztahy, na jaksi zušlechťování všech vazeb v našem životě. Tak, Adriánko. Ty jsi zmínila počasí a já se tě tak chci trošku nenápadně zeptat. Teď jsme v období, kdy je obrovské sucho a do té doby se může stát cokoliv ještě, ale jak to teďka planety a hvězdy vidí s deštěm, s vodou, s vláhou? To tě otázka, co v létě to počasí bude vyvádět. Tady se to může trošičku třeba zase až hodit na druhou stranu, že té vody bude najednou moc. Jo, takže nějaké lokální třeba záplavy se mohou objevit i uvidíme. Já v tomhle směru hodně důvěřuju tomu, jak dalece my schopni jsme se napojit právě na tu přírodu, na její cykly, na její energii. A právě když žijeme v oblasti, kde třeba víc lidí se zabývá kontaktem, vědomým kontaktem s planetou Zemí, s jejími živly, tak ta oblast je svým způsobem chráněná. Nebo se tam nedějí takové nečekané tragédie, že nám najednou voda vezme dům a tak dále. Takže tady fakt bych apelovala zkusit fakt vědomě pracovat s tou planetou Zemí, s její energií, napojovat se na ní. Napojovat se i celkově na vody, protože voda je velice důležitá. Takže pracovat s energií vody, pracovat s vodou samotnou, programovat vodu. V podstatě voda je nositel, úžasný nositel informací, pocitů, takže vkládat do vody pozitivní myšlenky, pozitivní emoce, pocity i do vlastně rybníků, řek, studánek, cokoliv, co máme v okolí, kde žijeme, tak chodit k těmto plochám vodním a vlastně komunikovat s nimi, nalaďovat se na ně, to si myslím, že hodně pomůže. Věru, moc ti děkujeme, jsi skvělá bytost, natáčení s tebou je vždycky moc příjemné, moc si to užívám a doufám, že i diváci potom si užívají tvá slova, která přijímají doma u obrazovek. Doufám. Adriánko, děkuji ti moc. Děkujeme a budeme se těšit na podzim. Já taky. Mějte se krásně. Pa, pa.